Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Dobrý den, toto je Houseboat Talk a já jsem Petr Horký. Zdravím diváky YouTube i posluchače na podcastových platformách. Klára Kolouchová vylezla 4 8000, konkrétně Cho'oyu, Everest, Kanchenjengu a K2. Kromě toho je vdaná a má dvě děti, kluka a holku. A tady už se to některým lidem přestává líbit. A tak jsem si chtěl popovídat o tom, jak skloubit role mámy, manželky a horoleskyně. Setkali jsme se na festivalu Obzory v Praze a v malé pracovně Karlovy univerzity jsme v intimní společnosti několika málo vpuštěných diváků natočili povídání, které právě teď začíná. Chtěl jsem říct autorka této knihy, ale spíš řeknu hlavní protagonistka této knihy. Klára Kolouchová je právě teď se mnou v rámci festivalu Obzory na Houseboatu v učebně Filozofické fakulty Karlovy univerzity. No to je strašný. Začínáme spolu rozhovor. Ahoj Kláro. Čau. Já to zkusím nějak rozmotat, protože Houseboaty normálně točíme opravdu u mě na Houseboatu. Ale na vidíme na Vltavu. Vidíme na Vltavu, tak vlastně aspoň tak, to je tak. Pravda. Ale tím, že vlastně tenhle ten díl Houseboatu je natáčený v rámci programu cestovatelského festivalu Obzory, tak jsme vyrazili na výlet, vyrazili jsme na cesty. A já mám v ruce úplně novou knížku, která se jmenuje Nahoře fouká. A okamžitě poznáte, že to dělala ženská. Jo? Jednak jsou tam koláže. Jo? Jsou tam prostě obrazový doprovod, jsou umělecky dělané, velmi jako pozoruhodné koláže. Nechybí tam rtěnka, nechybí tam parfém, dokonce i na vrcholu tady takhle jako je parfém, typicky ženská věc. A co mně přijde jako úplně ženská záležitost, tak je, budu parafrázovat dialog. Kláro, kde je obsah? A co jsi mi řekla? Obsah netřeba. To je úplná zbytečnost. Protože ta knížka vlastně je pro mě důležitá jednak textově, ale i obrazově. A vlastně je úplně jedno, kam se ponoří čtenář. Tak tam vždycky najde to hezký. A měl by se v tom zorientovat sám. Takže můžu číst i stylem, teď jsem otevřel a jdu na to. Zkus to. Můžu. Situace, při nich se staly děsivé fatální průšvihy, většinou nebyly způsobené nenadálou změnou počasí, nemohla za ně příroda. Ve většině případů to byla lidská chyba, způsobená ztrátou koncentrace, přeceněním sil, špatným vyhodnocením situace nebo prostě jen iracionálním chováním ve vyhroceném bodě zlomu. Ty jsi výborný, ty si umíš vybrat pasáž teda. No tak rovnou na váš, to je docela dobrý. To je hustý. Hmm. No, tak to jsme rovnou skočili jako do toho, když já říkám, hory dávají a hory taky berou, tak to jsme jako rovnejma nohama v tom, když jsou věci potom někdy občas mimo naší kontrolu. Myslím si, že na K2 tam zrovna si byla tady tomuto rozhodování hodně blízko. Jestli to říkám správně, prosím tě, nebo nejlépe řekni to ty. Už jste byli na cestě, na výstupu nahoru, ale museli jste se vrátit. Jak to bylo? Ale K2 je příběh vlastně na další knížku teoreticky a tady je to vlastně jenom jako střípek z celý mozaiky, ale K2 bylo 5 let života, 3 pokusy, 2 neúspěšný a 3. už málem taky neúspěšný a 4. dopad. A těch zlomových momentů, nebo toho, o čem mluvím, že se stane chyba, nebo že jsou věci mimo naší kontrolu, tak ty se dějou na každý expedici, bez ohledu na to, jestli je vrchol, ta třešínka na dortu, anebo není. Ale K2 samozřejmě byla specifická, ta nás potrápila extrémně a stála mě asi nejvíc energie a sil ze všech kopců vůbec. Mm. A pojď tady do toho konkrétního momentu, kdy vlastně všichni se z K2 už vraceli. Pokud vím, byl tam snad i ten slovutný dobrodruh Mike Horn, který taky říkal, že prostě jde domů, že to je o ničem. A Kolouchová to otáčí a jde na vrch. Ne, Kolouchová byla na velkých pochybách. A vlastně tam proběhlo neuvěřitelně pro mě emočně náročný kolečko rozhodování vlastně několik hodin, kdy seš účastníkem přímým toho, kdy se vyprazňuje základní tábor pod K2 a teďka tyhle z těch horolezecký ESA a cestovatele, jak ty říkáš, třeba Mike Horn a další, odchází a tak jako, v ponurý atmosféře a v náladě jako depkoidní říká, prdíme na to, balíme, hora nás tady nechce, je to moc komplikovaný, je to nebezpečný, nestojí to za to. A teďka seš tak jako mezi mlýnskými koly, kdy na jednu stranu si říkáš, do prčic. Jako, a moje situace, myslím, že byla hodně specifická v tom, že už jsem tam 2x byla a už se mi to 2x nepovedlo. A teďka je tam takový ten můj vnitřní tlak na to dotřetit se všeho dobrého, jak se říká, nebo i zlýho. Já jsem si vůbec nechtěla připustit, že by to mělo takhle skončit. A zároveň to rácio je, jako je protivná věc.
tlak okolí a tlak v momentě, kdy kolem tebe je 90%+ lidí, který říkají, kašleme na to, dá to smysl a opravdu jako nechtějí, tak ono se to promítne. A pak když ti úplně jako nejbližší jeden z kamarádů, parťáků, pak ve stanu řekne, je to 50-50, 50% šance, že to dáme a 50% šance, že už se domů nikdy nevrátíme. A to je ten moment, kdy tak jako to bylo taková ta poslední ťavka pro mě, jsem si řekla, a tohle je moc, kašlu na to. A kromě toho, že tam byly ty velký ESO, co odcházely, tak tam bylo jedno fantastický ESO v klobouku, jeden pozitivní element, a to byl NIMS DAI se svým projektem, kdy lezl na všech 14 8000, byl ve své druhé fázi a přiběhl do toho základního tábora, jak tajfun, a říká, ale my jdeme nahoru, lezeme na K2, a já jsem přišla k němu do stanu a říkám, hele NIMS, já to necítím, asi to není dobrý nápad, já myslím, že končím. A on se na mě tak jednou podíval, zabod do mě ty své oči a řekl, neposlouchej ty, který to vzdali. My jdeme nahoru a ty jdeš s náma. Hotovo. A tenhle moment je i na kameře, vlastně v našem filmu, který točila Jana Počtová, K2 vlastní cestou. A spousta lidí se mě ptalo, říkala, hele, tohle bylo střižený, ne, tohle to prostě, takhle to nebylo, přece takhle jako si neměla to kolečko, kdy říká, že nejdeš a pak jako ti někdo řekne jednu větu a ty takhle to otočíš a jdeš. Já říkám, jo. Takhle to otočím a jdu, protože to byl první a jediný, ale absolutně zásadní hlas, který řekl, že něco lze. Ta síla té absolutní pozitivní myšlenky, té energie toho, že se mám vykašlat na všechno kolem, tak já jsem prostě vypla mozek, nastartovalo se srdíčko a já jsem si říkala, jestli já u tohohle z toho pokusu nahoru, ať už to dopadne, jak se nebudu, já se to nikdy neodpustím. A vlastně ten moment opravdu byl, vyrážíme, jdeme. A pak je to takový to, že opravdu ty věci, když se to člověk dobře nastaví v hlavě a s tou přípravou samozřejmě s tím vším, co je zatím. A já jsem věděla, že mám za sebou extrémní přípravu, že jsem fakt tomu dala absolutně všechno, co jsem byla schopná. A kromě toho jsem předtím vylezla na další 8000 v rámci tréninkové přípravy. To mi hodně pomohlo, jak mentálně i fyzicky. Tak jsem říkala, prostě jdeme do toho ještě jednou a ono to bylo, ono to šlo. Jako NIMS má naprosto úžasnou energii a opravdu jako, to je energie, to je prostě síla, kterou on si nese. Já jsem se s ním potkal v Antarktidě na Mount Vinsnu a bylo to jako úžasné setkání. A ten moment ve filmu, kdy to je fakt zachycené, kdy on ti říká právě neposlouchej ty, kteří to vzdali, to neposlouchej on, ty, kteří prohráli, to je úžasná myšlenka. Ale mě tam nesmírně zaujalo, a já na to s dovolím zase koukám tím, jako chlap se kouká na ženský svět, jo? A ty použila slovní spojení, vypnula jsem mozek. Stává se ti to často? Vypnula jsem mozek, nedala jsem obsah do knížky. Ne, počkej, vážně, takové to, kdy vypneš mozek a řekneš ne, mě prostě řídí tohle rozhodnutí, můj pocit, nebo... No jasně, já myslím, že to je, jako, pro mě je to absolutně jako alfa omega toho, jak já funguji i v běžném životě. Že věci se nám dějou, věřím tomu tak, jak mají, a věřím v tu první energii, v tu emoci, v ten pocit, který ve mně něco vzbudí. Takže já opravdu jako reaguju i v životě. Prostě přijde něco, řeknu jo a vím, že to je ono. Cítím to, chci to a teprve pak vlastně jako možná to může to znít trošku zbrkle a pak řeším jako a jak to teda kurně vlastně jako udělám, aby to teda fungovalo. To, co chci. Já budu osobní, můžu? No, pojď. Mně se hrozně líbí vztah, jaký máš s Kolouchem, jaký máte s manželem. Bylo to taky tak, že se uviděla a řekla, tyjo, kde jsem byla ty roky, to je jasný. Hele, já myslím, že to bylo vzájemný a bylo to extrémně rychlý. Byli jsme na bezvadném mejdanu společným na oslavě 40. naší společní kamarádky a v momentě, kdy nás představili, v momentě, kdy jsme takhle na sebe koukli, říkala, hele, to je dobrý týpek, ten mě baví. A ještě ten večer jsme se protančili do rána vlastně a myslím, že ta emoce a ta jiskra fungovala velmi rychle. Ale to jsem teďka krásně nahrál, protože v té knížce mojí jsou vlastně vstupy od mých nejbližších. Takový jako pohledy na tom, jak oni vnímají mě a Kláru. Nebo a teďka z pozice manžel, přítel. Vnímají mě a Kláru. Mě a Kláru. Vlastně no, z různých úhlů pohledu od různých lidí, kterými jsou blízký. A já jsem ty jejich příspěvky do té knížky nečetla. Záměrně. Já jsem říkala, že vlastně bych si chtěla nechat i pro sebe nějaký překvapení, aby i v té knížce až vyjde ven, abych až ji otevřu a ovoním si, tak aby tam bylo i něco, co vlastně já nevím. A to jsou vlastně ty vstupy těch mých nejbližších, který o mě něco píšou. A četla jsem to, nebo bylo mi to přečteno včera večer.
byla jsem trošku jako dojatá, hodně, jsi trošku slzečky. Teďka vlastně, když o tom mluvíme, tak jako jsem z toho naměko, to je pravda. Protože a teďka první kapitola a první vstup do kapitoly Nebezpečí, tak je Martin, manžel. Kolouch, jak ty krásně říkáš. No ty taky. A kolouch tam, je to můj koloušek. Našla jsem si kolouška a už je můj. No a on tam hrozně krásně jakoby napsal něco, co je vysoce intimní, ale teda on to je dost veřejný v té knížce už teďka, ale je tam vlastně přesně o tom našem seznámení, a teď ty se zeptal, a o tom prvním impulzu a o tom přeskočení té jiskry. A já mám z toho, mě to jako udělalo neskutečnou radost, že vlastně absolutně jsme na jedné vlně a že to je můj parťák životem, dobrým i ve zlým, a absolutní jako zázemí a sparring partner pro všechno. To je jako absolutně unikátní a jsem za to strašně ráda. To je krásný. To je, a fakt tě vidím, jak jsi dojatá. Nevím, jestli to zaznamená to video, ale já takhle zblízka to prostě vidím a cítím. A musím říct, že si Martina moc vážím a smekám před tím, jakou tě podporou na tvých dobrodružných cestách. To jsou ty naše svatý rodiny, viď? Přesně tak. Takhle stejně obdivuji moji manželku, která podporuje mě, když mě popadne nějaká zase bláznivá myšlenka někam do poláru. A přijde mi, že vlastně ten svět je tak, nebo my lidi jsme tak jako nespravedliví, že když někde vyprávím já, jak jsem někam jel a bylo to nebezpečné, tak hromada lidí to tak bere jako, že v pohodě. Ale když to říká ženská, tak hromada lidí řekne, a teď je to máma, má být doma, co děcka. Mají si kde hrát? Ne, mají si s kým hrát. Jak? Na jednu stranu to možná děcka může posilovat, že ví, že můžou fungovat a můžou se mít s maminkou rádi, i když je daleko. Na druhou stranu to je nějaká zátěž. Milionkrát položená otázka, odpověz na ní. Jak se s tímhle můžeš popasovat? Hele, já s tím bojuju pokaždý, když někam odjíždím. A jak jsem mluvila o těch příspěvcích, já jsem pořád dneska byla trošku dojatá teda tomu z tom díle zřejmě, tak jedna z příspěvků byla i Emma, která tam napsala, jak to prožívá, když máma není a jak to jako vnímá a jak to vnímá v kontextu toho, jak se jí ptá třeba i to její okolí. Jako, máma zase někde pryč, že jo, a co vy, a to se vám musí stejskat, že jo. A ona to tam tak jako nádherně svými vlastními slovy popsala. A pro mě to bylo neskutečně dojemný a úlevný v tom, že říkala mě se, a když to jenom jako parafrázuji velmi dvěma větama, tak říkala, mě se vlastně všichni furt ptají, jako, jak je to musí být strašný, když ta máma jede pryč a jak se asi bojím, ale oni to vůbec nechápou, tak to vůbec není. Jako, je to vždycky hrozný, než odjede, protože je tam hrozný zmatek, nám se vlastně uleví, když už je pryč, protože to je jako děsivý s ní těch pár dnů před odjezdem, já nevím, jak je to u vás doma. Já se směju, to je velmi podobné. Jo, takže jako jo, poplečí, pobračíme si, ona odjede, hala, pak vlastně jako ono se vlastně vůbec nic neděje, my prostě jedeme jako jsme jeli do té doby a pak až když už se to trošku blíží, že se má vrátit, no, tak se začneme jako těšit a vlastně to jako vnímá to, jak prostě, jak kdyby někdo šel ráno do práce a odpoledne se vrátil, asi takhle, jako akorát, že já odjedu na 2 měsíce na expedici a oni jsou úplně v pohodě, mně se tak ulevilo. Já jsem takhle si o tom povídal s našima očičkama. No. Máme doma 2 dcery a když jsem jel na 6 týdnů do Antarktidy a přes Vánoce, tak jsme se o tom bavili, než jsem odjel, protože jsem si říkal, kdyby to fakt jako nějak fatálně nešlo, tak já tam nepojedu. Pak jsem byl takhle rozhodnutý, jakože, že bych to zastavil. A holky mě úplně vyrazily dech, že řekly, ale tati, ty si to hrozně přeješ. Tak to by byla chyba, abys tam nejel. A my ti věříme, že tam jako nezmrzneš. My ti věříme, a že se vrátíš. A tohle je důležitý moment. To mi přesně řekla Emárka, ale já vím, že se máma vrátí. Mm-hmm. A to se mi takhle trošku, teda musím říct, jako sevřel žaludek, protože ta její neotřesitelná, jakoby trošku jako naivně dětský pohled na věc, teď se přece máma vrátí. V tu chvíli jako mě trošku teda jako zamrazilo. Já jsem si říkala, no, ale my jim to nemůžeme slíbit, že jo, vždycky. Takže vždycky tam je ta reálná část, kde ten mozek zase zapneme občas a začne to být jako protivně praktický z toho pohledu, kde vlastně jakoby nemůžeme strkat hlavu do písku a říkat, že to je všechno jenom bezvadný a že se jdeme jako projít jako ráno na náplavku a koupit si jako rohlíky. Tak to není, že jo. Ale zároveň děláme všechno pro to, aby jsme eliminovali ty potenciální rizika a pak trošku doufáme a věříme, že tam na nás někdo nahoře kouká, který nám drží palce a nějak to dokaučuje. Ty věci, co jsou mimo kontrolu. No? Jo, konec konců, myslím si, že vůbec život máme v rukou, je pošetilé. A jedno, jestli člověk jede na K2, na Jižní pol, nebo po D1 do Brna. To, myslím, že tam to nebezpečí by se dalo velmi jako relativizovat, kde je větší.
tady vzadu, já jsem říkal, je ta koláž, kde je nahoře vidět ten parfém a hnedka na začátku někde jsem to viděl taky, to já dohledám. Hned tady. Hned ještě kousek, jedna, jo? Tady je. Tady, co to je za kopec, co to je za horu? To je K2. To je nádherný detail, vlastně jakoby přiblížený, ta vrcholová pyramida, ten ikonický špička hory. Jo. A je tam patrně tvůj oblíbený parfém? Hele, je to jenom jako, je to parfém, já mám spousty oblíbených parfémů a vůní, ale vlastně ta symbolika v tom je, že já jsem nechtěla, aby nahoře jenom foukalo a aby tahle knížka byla o těch extrémních zážitcích a horolezecká knížka. A to jsem hrozně doufala, že, a to se povedlo, myslím, že ta knížka má přesah, je to i o životě a o tom, o horách mezi horama a o vrcholech mezi vrcholy životními. A i ten název Nahoře fouká je vlastně přenesený slova smyslu, že prostě když se v jakýmkoliv fázi životní dostaneme nahoru, na vrchol, jakýkoliv, tak jdeme trošku z kůží na trh a dáváme si malinko v šanc a musíme být připravený na to, že tam může i trošku foukat nahoře. A takhle já vlastně jako přistupuju vůbec jako k životu a k přemýšlení o tom, že prostě být připravený na cokoliv, co nás v životě potká, aby jsme se s tím mohli popasovat líp než hůř. Takže jedna, a žensky. No, a žensky. A žensky, s parfémem, s vůní, s hrtěnkou. Jo. Jestli to dobře chápu, tak to vnímáš tak, že teda jedna věc je mít nějaké velké cíle, druhá věc je, abych já, ale v tvém případě, aby si ty vždycky řekla, ale to je můj cíl. Já vím, proč je důležitý, proč ho potřebuju, proč tam potřebuju se dostat, vydat aspoň. A ještě u toho vším být sama sebou. Takže když ty chceš být vonavá a namalovaná a pěkná, tak potřebuješ mít sebou i ten parfém i tu rtěnku. Hele, to máme hrozně krásnou kapitolu, rituály, který jsem přiřadila tím do toho dopisovatele, že každá kapitola má svého přispěvovatele, nějakého blízkou mojí osobu a tam je maminka. A my máme opravdu zažitý rituál, kdykoliv odjíždím nahoře na expedici nebo někam pryč na delší dobu, tak si jdeme s mámou vybrat spolu parfém. A ten parfém vlastně jako je pro mě symbolizuje všechno to hezký. To intimno, to teplo toho domova, tu rodinu. A já mám potom ty místa a ty zážitky spojený explicitně potom s tou vůní. Takže já vždycky, když jsem pryč, a teď si představíš tu situaci, to znáš, jsi zabalený ve spacáku, ve stanu, už si 3 týdny neviděl sprchu, vlasy, v tom případě promiň, zmotaný do culíku, do čepice. A teďka jako, a vlastně jako všechno se takovou stucne ten život na takový jako absolutní minimum, kde si hlídáme, kde se ti chce na záchod a já pravidelně jíst a dobře pít, vyspat se a hlídat si síly na další den a tak jako to a počítáš takhle jako dny, hodiny, týdny. No a pak vlastně stačí takový jeden malý moment, kde si vytáhnu vrtěnku a přes to všechno žádnej make-up nic, přes ty vrsty toho krému si udělám červenou pusu. A ten pocit je úžasný. A když je mi smutno a občas bulím a není mi dobře a honí se ti hlavou spoustu myšlenek i takový ty varianty, proč jsem tady, já jsem tady vůbec nechtěla být, je to protivný, je mi zima a jsem vyřízená a vlastně co. A vemu si ten parfém od té mámy a tak se jako stříknu, chvilku zavřu oči a úplně se přenesu, sklidním, to je taková, jako, to je ten rituál, to je to sklidnění, to je ta meditace a řeknu si jo, já vím, proč jsem tady a vím, proč to chci. A jedeme dál a zase jako to zavřu a jedu jako jak trošku možná jak robot, trošku jako stroj zase za tím cílem, proč jsem tam. Ale to jsou takový pomocníci na cestě. Rozumím. A co máš ty? Co ti, když máš jako, když je to na prd, seš prostě zalezlej ve tom spacáku a vůbec to jako nejde. Přemýšlím, já mám deník nebo diktafon, kde si jakoby namlouvám. Z toho jako vypíšeš, vymluvíš. Přesně tak, protože možná to je zikmundovská škola od Miroslava Zikmunda, zaznamenat emoce. Data se vždycky dohledají, emoce ne. Emoce jsou teď a tady. Takže tam vlastně jsem naučený si to zapsat nebo namluvit tak, jak to upřímně v tu chvíli cítím. A xkrát si u toho říkám, už zítra se za to budu stydět, nebo už zítra mě to bude vadit. A pak mnohdy se na to podívám a řeknu si, a tak nestydím se. Jako, vidím třeba tuhle chybu, tuhle vadu, toto jsem podcenil, nebo tady jsem to měl dělat jinak, ale vlastně je mi logická ta cesta, jak jsem se do toho stavu dostal a pak, jak jsem se z něho zase jako vyhrabal ven. A přemýšlím, jestli by mě třeba kávu, mě to mě chlapi asi máme jinak. Že se třeba boholil. Nebo přeleštil. Přeleštil pleš. Prosím tě, řešila jsi někdy vůbec jako
právě takovou tu společenskou bariéru kolem žen. Ono to končí, ono to mizí. Já si myslím, že jako já jsem možná jedna z posledních generací, která to ještě zažila. Když vidím dnešní mladé, tak mám radost, že si myslím, že je to tolik nesvazuje. Ale právě třeba v mé generaci pořád vidím spoustu jako zralých ženských, které jsou v takové svázané tou výchovou holčiček. Holčička toto nedělá a žena by měla na tohle být zodpovědná. A tady, i když ten chlap blázní, tak tady, ale ta ženská by si měla uvědomit, že to je jinak. A vlastně přirozeně zatěžujeme ženský spoustou naší vlastní nezodpovědnosti. Cítila jsi to někdy a zbavovala se toho nějak, nebo prostě od malička Klárka byla poděs vždycky? Vlastně doma paradoxně to bylo mnohem jednodušší v to dětství, protože mi to bylo tolerováno a nikdo mi jakoby nedával asi ty mantinely úplně a neočekával o mě, že budu ta hodná a zodpovědná a měla jsem absolutně jako svobodu v tom blbnout, skákat z mostu do vody a být prostě rozpovykaná, ale zároveň jsem tam měla, a za to jsem strašně ráda, i to pevnou ruku. U nás to byl spíš táta z téhle strany. Toho, když už jsem se pro něco tak jako nadchla a spontánně jako rozhodla, tak mi to pak dali vyžrat s tím, že ale jako tak teďka ale teda konej. Takže chceš dělat gymnastiku? No tak jo, ale chodíme na třikrát týdně na tréninky a doma se trénuje a pak máme ty závody. Ještě pořád ti to líbí? Chtěla jsi to? Tak to chvilku vydrž. A vlastně takový trošku jako řád toho, že určitá spontaneita ano, ale určitá jako s tím závazek spojený a že vlastně věci nejsou zadarmo. A to nás vlastně učil táta od malička. Vždycky to jeho, kdykoliv jsme se měli rozhodnout, když stojíš na křižovatce a můžeš si vybrat, kam půjdeš, tak si vždycky vybrat tu těžší cestu. A to je taková jako mantra, takhle já jsem byla vychovaná a vlastně tohle já dělám do dneška. Vlastně kdykoliv, když dělám, ať už to jsou zásadní rozhodnutí, nebo malý blbosti, jako úplně honím tramvaj a čekám, kam jí doběhnu, jestli ještě doběhnu jako, a nechám jí být vždycky kousek dál, tak mě baví se to jakoby řízeně komplikovat a vždycky se mi to osvědčilo, protože vždycky ten výsledek, ten konec té cesty vždycky za to stál a vždycky mě to ubezpečí v tom, že to je ten, jako, ten způsob. A já jsem teďka trošku asi utekla z té tvojí otázky. Mně se to líbí. Ale, takže to sešněrování doma nebylo, ale vlastně když pak skočím do toho dospělého chování už, dělám to a dělám si ty věci zase po svým, tak jasně, že dostávám často jako nastavený zrcadlo zvenku, že se to spoustě lidem nelíbí. Ať už se jim to nelíbí, protože to chtěli udělat sami a já to udělám jinak a po svým, nebo se jim to nehodí do jejich plánu, nebo jsem někomu překazila jiný jako zájmy. A já jsem se to musela s tím jako naučit, se s tím trošku líp jako pracovat a vrátit se do té mojí hájené bubliny, kde je ta moje rodina a ty nejbližší, kteří to absolutně respektují a tolerují. A oni mi teda dávají pěkně zpětnou vazbu, to není o tom, že si jako můžu dělat, co chci, že nikdy neřeknou, hele, jako nesouhlasej se mnou vždy a všude, ve všem. Ale pak, a tam to beru. A pak je ta hranice, kdy jako zvenku jako prostě ne. Zvenku mi do toho kecat nikdo nebude, ale doma tam poslouchám. Naslouchám. Tak, ano, naslouchám. Jsme schopný mít dialog. ale je to pořád. Vlastně jakoby je to pořád cesta. A když si vzpomenu, když jsem se vrátila z mojí první 8000 v roce 2006 z Čo-Oju, já jsem se několikrát zrakvila opakovaně koleno, měla jsem operaci křížového vazu, takže jsem nakráčela do ordinace svýho ortopeda, pana profesora, a on mě zkontroloval tu nožku, takhle jakoby říkal bezvadný, drží to jako bejk, Kláro, jako a tak, a teď už dáte pokoj, že jo, automaticky. A já říkám, jak dám pokoj? A on říkal, teď jsem začala. Já jsem úplně jako, já jsem se vrátila z něčeho fantastického. Já jsem teďka byla na své první expedici v Himalájích, já jsem byla na Čo-Oju s Taši Tenzingem, Ježíš Maria, a my se chystáme dál, my jsme plánovali Everest. A pan doktor úplně na to říkal, no tak noha dobrý, drží, teď to přežila. A ženská, teďka už si pořídíte ty děti a dáte pokoj a budete doma, že jo? No a to je přesně ten... To, a to je to, co, o čem ty mluvíš a vlastně, a teďka jako, co? S tím jako. A co ty s tím jako? No co ty s tím, no tak od té doby uběhlo skoro 15 let. No a děcka si spořídila? A děcka jsem zmádla taky, pár kopců taky a život jde dál a vlastně je to pořád jako barevný a koleno drží teda mimochodem, pane docente. A
Ale vlastně ten z těch postřehů zvenku jako chodí pořád takové komentáře. A mně už to spíš jako je to spíš úsměvný. Komandují, jako měla bys být jiná, měla bys být lepší. Ne, toto jako nedělej. Otázky často chodí, jako jestli mě manžel pustí. A pak vtipky na základní tábory a vrcholy v základní táboře, jak znáš to a podobně. Takže jako to je asi život. A jako já myslím, že ty ženský a mužský role prostě jsou nějakým způsobem trošku předdefinovaný. Já teďka vůbec nechci fušovat tady do řemesla nebo do know-how jako lidí, kteří se tomu věnují a studují to, ale tak prostě ty chlapy byly ty lovci a ženský byly ty jeskyni vždycky historicky. Takže jako ty chlapy malinko mají víc za mě asi historicky v hlavách, že teda jim je dáno to dobrodružství a ta žena by měla být ta pečovatelka a ta ochránkyně toho ohně. Víš, tak z toho to asi všechno nejené trošku. Mně se velmi líbí tvůj způsob emancipace. Že máš ženské atributy, prostě ráda seš voňavá, abych teda zase se opřel o ten parfém, ale že prostě i z ženských rysů ti jsou vlastní, ale rozhodně nejsi žena, která by zůstávala doma v jeskyni. Že jako automaticky bereš prostě, nebo automaticky nevím, ale že přijde mi, že bereš, že prostě ne, ten svět umožňuje, aby pro Bůh ženská žila úplně stejně svůj život, jako jakýkoliv jiný chlap, nebo jakýkoliv jiný člověk, tak mi ho nebudou rozhodovat nějací neznámí lidé zvenku, ale rozhoduji si ho já společně s mými nejbližšími. Toto vnímám jako... To řekl hrozně hezky. No, máš to takhle nějak? Je to takhle? Mám to takhle, ale vlastně myslím, že to můžu mít takhle díky tomu, že mám tu jeskyni, mám to hnízdo, kam se můžu vracet. A že tohle to není úplně jako standard zatím. Protože když potkávám další holky, baby jako venku na expedicích, na horách, namíchaných z celého světa, tak málo kdy vlastně, nebo vlastně jenom jedinkrát jsem potkala holku, která měla doma děti, nebo dvě, nebo víc než jedno, a partnera. Zbytek vlastně většina těch holek, co lezou, tak buď to jsou ještě v té fázi, že to mají ještě před sebou, takže zatím je to takový ten jako relativně jednoduchší, musím říct jako za sebe, jako můžu srovnávat život, versus potom holky, který vlastně díky to bylo buď a nebo, že si vybrali prostě cestu, že ty hory jsou pro ně tak silný a ta dobrodružství a ta touha být v těch extrémech je na úkor toho, že se vlastně nemají kam vrátit. Nemají funkční vztahy a už třeba rezignovali na to, že nikdy nebudou mít děti. A to vlastně je pro mě jakoby hrozně silný a vlastně pokud já se budu muset do budoucna někdy rozhodnout, jestli zase někam polezu a mělo by to ohrozit to moje doma, tak mám absolutně jasno v tom, jako kdo nebo co zvítězí. Jo, zvítězí to doma, předpokládám. Jo. Je nějaký projekt, který jsi odpískala po debatě doma? Jak jsi tak říkala, že vedete dialog? Vedeme dialog. Zatím ne. Teďka, já jsem se to teda, mě to, jak včera četly ty příspěvky, ta moje rodina, tak tam vlastně byla jakoby, jako zlatá nit, vlastně v každém jednom z nich z těch příspěvků, každý by je úplně jiný, byla určitá dávka jejich jakoby daní mi najevo, že teda občas jsou věci ode mě, přes který prostě najde vlak, a že jsou rozhodnutí, které jsou jim prezentovány ne k diskuzi, ale jako ultimáta téměř, že jako už ano, předhotovou věc a nějak se s tím vypořádejte. A že vlastně je to něco, co berou jako součást mě a toho balíčku a že to je všechno ta jedna Klára, ta máma, ta manželka, ta dcera, kamarádka, která jim hodně dává, občas i bere malinka to, ale pořád vlastně to vnímají, že to chtějí brát a že jim to za to stojí a že mě takhle jako mají rádi, jaká jsem. A teďka já tady budu mají skoro bulet zase. A to vlastně je asi trošku jiným způsobem řečeno to, co vlastně říkám já o nich. Takže není to vždycky růžový, občas se dovedeme pořádně kousnout a pohádat se a vyříkat si ty věci a ne vždycky se mnou souhlasej a často se mnou nesouhlasej. Ale nechávají mi tu svobodu toho mýho rozhodnutí. To je úžasný. Mně se moc líbí konec toho filmu, který o tobě točila, nebo s tebou točila Jana Počtová, kde jsou hned proti sobě dvě scény. Jedna je, jak si doma vybaluješ snad ještě věci a říkáš, já bych tam jela hned znovu. A druhá, mezi těmi dvěma scénami typu, že jsou možná desítky minut, víc to nebude, kdy pouštíš svým nejbližším video z vrcholu K2, kde říkáš a slibuju, že už sem nikam nepojedu, nebo slibuju, že toto bylo naposledy a ten vrchol celý jsem vlastně vylezla pro vás.
A už dám pokoj. A to je vlastně obrovský kontrapunkt, že ale v tom okamžiku, kdy se vrátíš domů, už hnedka se ti prostě zapalují lejtka a už vymýšlíš, nebo že bys tam chtěla jít zas. A mě, když jsme se na to doma dívali, v tomhletom dostala moje žena, která řekla, ale já ji rozumím. A to je jako veliký... Pustíme s Janičkou na kafe. Já, to je tak strašně hezký, že to říkáš. No... Právě mě ten moment, toto je moment, kdy jsem si řekl, já jsem tak rád, že jsem ten film viděl, až tady díky tomuhle konci, ale nikde jsem neslyšel, že by se o tom nějak mluvilo, že se jako hodně hodnotí v souvislosti s tím filmem, jako má být doma, nemá být doma, ale tady tohle, ta touha, kterou si člověk nevybere, které se nedá jako říct, já už tě nechci, ale ta touha, tato hromadě ohledu prostě řídí pořád. Jak s ní žiješ takhle tady doma v Praze? Hustopekelně. ne, já už se pak, jako nejhorší jsou pro mě ty přechody. Ty zlomy, kdy vlastně něco končí a já nesnáším konce úplně bytostně, jako nenávidím. Jenom návrat je zdovolený. Já do poslední vteřiny se snažím udržet si ten pocit, tu iluzi toho, že ještě vlastně jsem tam a nejsem zpátky. A ty přechody vlastně jsou nejtěžší, takže to je to držení si toho všeho krásného, kvůli čemu jsem tolik měsíců, někdy i let směřovala a pak najednou šlo z konec a zase jako zpátky do normálního života. Mm-hmm. Akorát, že ten extrém vlastně by nebyl extrém, kdyby to nebylo takhle dávkovaný a takhle jako po částech a nebylo tam mezi to dlouhý období toho klidu, toho normálna, té pohody a toho tady. Takže ale když už se pak přecvaknu, tak pak už zase normálně funguju a už jsem v pohodě. Ale pak zase přijde nějaká ta fáze toho těšení a vlastně už je to taková jako normálka. Ale ty zlomy jsou nejhorší a vlastně v tom filmu je to ten zlom. A to, ty jsi teda extrémně citlivý a myslím, že tohle to vnímají jenom ty, vlastně, kteří to mají takhle podobně nastavený. Že to je taková jako jemná niance v tom filmu, kterou jako já bytostně takhle cítím. A úplně jsem se za to styděla, teda musím říct, za tuhle scénu. Potom, když jsem se sama viděla, kdy jsem schopná říct, že prostě tak a já bych teďka nejradši znova vypadla a byla pryč. A během pár minut jsem byla konfrontovaná s tím, že neřízeně, mě to neřekli ty potvory, když jsme to točili u nás doma, opravdu jako přišla Emma a bylo to překvapení a oni chtěli, aby tam byla ta emoce toho prvního setkání se po několika týdnech vlastně odloučení jako s Emčou malou a vlastně mě úplně to je a v tu chvíli to bylo jako já jsem věděla, že jsem na 1000% zpátky a ten střih, kdy já vidím Emu a obětí a poprvé držím to dítě svoje a jenom na sebe koukáme a nemusíme vůbec mluvit. To bylo extrémně silný a já jsem si v tu chvíli bych si sama sobě jako nafackovala za to, že jsem dokázala několik minut předtím říct, že bych někam vypadla, no ani náhodou. Takže i když já jsem dokázala vypustit spontánně tu větu nahoře fouká, ale dole je nuda, tak to je ta nuda, kterou miluju, díky který můžu zažívat ten vítr nahoře. To je moc hezký. Já tu hlavní část toho rozhovoru tímhle uzavřu, protože to je moc pěkný. A dám ti chvilku pauzu na to, abys vtáhla slzičky. A poprosím tě o takovou jako bonusovou část. Tvůj příběh, tvoje horolezectví, tvoje schopnost skloubit všechny ty role nebo cesty horolezkyně, máma, ženská, žena, která dosahuje úspěchu, dotahuje projekty do konce, to má normálně i svou prostě jakoby manažerskou rovinu. A pokud vím, tak ty míváš občas i právě přednášky třeba pro manažery nebo pro firmy, tak jaké je tvé poznání z hlediska naplňování projektů, plánování projektů? Co je to know-how? Kláry, tak střih, jdeme do rácia. Přesně tak. Zaznamenal jsi, jak jsem dlouho mluvil, abych ti dal pauzu se vydýchat. Nechal si prostor, oceňuju. pro mě ta přesmyčka, nebo vlastně jakoby nacházím v horách a vlastně v extrémním lezení spoustu paralel s business životem a s manažerským životem, cokoliv, jako kam se to můžeme přehodit. Pokud máte zájem o bonusovou část rozhovoru, kde jsme se bavili o tom, kde se bere inspirace k lezení a také jak připravit expedici, pojďte mezi moje odběratele a podporovatele na herohero.co/Petr Horký. Co je na tobě špatného, co vidíš, že přenášíš dál a nechtěla bys? Nebo co ti vrací Emma, kde vidíš sebe jako Kládu a říkáš si, ty, to jsem já, to je moje? Ne, ona mi to vrací přesně tím nastaveným zrcadlem do opačna. Uh-huh. My jsme vlastně jakoby černá a bílá. Uh-huh. A to hrozný, co já vím a co se snažím dělat míň, je, že lidi jakoby nutím do mýho tempa
a do mý zrychlenosti a toho, jako chci to teď a tady a hned. A včera bylo pozdě a už jsme pomalí a musíme zrychlit. A vlastně a přesně ona... opačně ty děti mě klidněj, ale opravdu jako neskutečným, jako jakoby, že a umějí mě výborně uzemnit. A pak a v tomhle je perfektní jako můj syn Cyril, který má teďka 8 let. A on vlastně má úplně tu nejlepší metodu na mě, on prostě jenom přijde, když vidí, že už jako jsem prostě vystresovaná, už mám pocit, že už jsme měli někde bejt a oni to trvá, jsou pomalí a prostě měli by zrychlit a prostě proč? A on takhle přijde, takhle se nevím, podívá s těma modrýma kukadlama, takhle mě obejme a nic neřekne. Řekne, maminko, to bude dobrý. A já úplně... Malej, velký chlap a úplně to stačí. Takže jako s Emou jsme ve věku, kdy je 14, úplně na rovinu, takže a jsme dvě ženský, takže tam asi absolutně přirozeně jdeme trošku do sebe teďka. A naopak nás klidní ten Cirda, který říká, máme zase se s Emou hádáte. A, já, a to jsou ty upřímné dětské nastavení zrcadla, kdy si říkám, ty prdě, stojí ti to za to, jako, teď, o co jde. Super. Kláro, díky moc, děkuju. Dej mě pusu. Už se můžu otočit? Už se můžeš otočit. Děkujeme moc za velkorysost. Vy jste tady vydrželi, protože já jsem pořád slyšela, jak jenom práskají ty dveře a jak furt někdo přichází a odchází a říkám, tady už nikdo není, my jsou všichni pryč, tam a já se otočím. To je pro dnešek vše. Díky za každý like, sdílení anebo odběr. Vám to zajistí informace o dalších rozhovorech a pro mě to zase znamená lepší pozici ve vyhledávačích. Mějte se krásně, příště ahoj. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.